Ahoj a vítejte u dalšího videa a v dnešním videu vám chci oznámit, že GTA 5 a GTA Online je zdarma a to pro hráče na Xbox One a Xboxu Series S a X a to skrz přeplatné Game Passu. Takže pokud jste GTAčko nikdy nehráli a jste vlastníkem Xboxu, tak teď si to GTAčko můžete vyzkoušet, jestli vás bude vůbec GTA Online bavit. Takže pokud jste na Xboxu, tak je velká pravděpodobnost, že teďka uvidíte nový hráče, který mají malý level. Bohužel zatím se neví, jak GTA Online a GTA 5 bude dlouho v Game Passu, takže pokud můžete, tak to rozhodně vyzkoušejte. A jak můžete vidět, tak teď už to je v Game Passu, takže teď rovnou můžete jít stahovat. Ale to je pro dnešní video vše, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl bych musel za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem, jako je Bigomi Aleš, a pak dále Kukis, Pegasus, August, Hlukáš, Jonáš Lambda, Margitka Margit a CZ Robot. Díky omis, mějte se a ahoj.